zastoupení dětské dechové kapely z partnerského města Valcasen zahájilo staroměstský advent v Chodově. Po celou dobu této oblíbené a tradiční akce, kterou pořádá Chodov a kulturní a společenské středisko, byl podáván horký svařák, čaj, perničky a vánoční štola. Jsou tu s náma naši přátelé z Valcasenu a z Elsnic, po mé pravici místostarosta města Elsnic Jens Párnikl, po mé levici starosta města Valcasen Bernd Sommer, spolu se mnou pan místostarosta, pak naši zastupitelé z města. Já jsem rád, že jsme se zde po roce opět sešli. Společně nakrojili vánoční štolu. Na návštěvníky této akce čekalo také vánoční vystoupení Červených panterů, vystoupení valcasenských čertů. Samozřejmě nechyběly stánky s občerstvením, a to se sladkými i slanými dobrotami. Od kostela svatého Vavřince až sem na pódium na Starém náměstí přišel také hornický průvoz společně se svatou Barborou, která nám přinesla světlo, pomocí kterého starosta Patrik Pitzinger rozsvítil vánoční výzdobu v Chodově. Mimořádnou událostí byl tentokrát také příjezd nové moderní hasičské cisterny, kterou chodovským dobrovolným hasičům přivezl náš starosta. Celé odpoledne a podvečer potom zakončil koncert hudby Hradní stráže a policie České republiky v kostele svatého Vavřince. Thank you.